Takže lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska to je video o tom, co si řekneme, co je to ten Prime. Je jakože hodně případů, kde se teďka děje, že teďka to nějak zkoumají a že v tom Primu je strašně moc kofeinu a strašně moc nějakých sraček. Tak si podíváme na to, co v tom může být. Takže důsledky konzumace nápojů obsahující látky jako isoleucin, leucin a valin u mladistvých mohou být různé a závisící na mnoha faktorech, včetně celkového zdravotního stavu, množství a frekvence konzumace nápoje a dalších faktorů. Mezi potenciálně rizika mohou patřit problémy s trávením, interakce s léky, negativní vliv na hladinu cukru v krvi, vysoký příjem aminokyselin. No, tak mám to jako brat, že nás to zabít, ten Prime, nebo co, ten Logan Paul a ten druhý, co to vymyslel, nebo jakože co. No, vypadá to tak, za mě, že je to zase něco, co si jako prostě, že nechci, aby jsme to pili. Jasný, v tom energy drinku, který je v té plechovce, je jakože, je tam jako třeba prostě dva Red Bully třeba, nebo šest Coca-Cola, prostě hodně cukru, jo. Ale ty flašky, tak to bylo jim zhrdilo, je to od 18, je, to je jako kdyby prostě děcka pijou monstry, pijou to prostě. Neuděláš s tím nic. Ale ty Primy, to je prostě podobný případ. Tady ty plastový. Se tady nemůžu koukat na tu grafiku, jak to je strašný. No, je to prostě zajímavý. Tak problém je s trávením. Někteří lidé mohou mít potíže s trávením těchto aminokyselin a mohou zažívat nežadoucí účinky jako nadýmání, bolesti břicha nebo průjem. Tak vypil jsem jich tak třeba 8 těch Primů tady těch, ale za nějakou určitou dobu. A ani jedno jsem z toho neměl. Zajímavé, co? Interakce s léky. Izoleucin, leucin a valin mohou interagovat s některými léky, včetně některých léků pro diabetes a léku používání při léčbě Parkinsonovy choroby. Tak asi vole logicky, když budeš mít nějakou debilní chorobu nebo nějakou vole nemoc, tak to logicky nebudeš pít, ne? Tak trošku zapojit mozek, ne, by to chtělo. No. Sledujte konzumaci nápojů svých dětí. Varování. Oh, bojím se. Osečky v rozhodě. Negativní vliv na hladinu cukru v krvi. Tyto aminokyseliny mohou ovlivnit hladinu cukru v krvi a mohou být problematický pro lidi s diabetem nebo pro ti, kteří v riziku jsou v riziku vývoje diabetu. Nevím, nějaká další zrače, nějaká nemoc. Jo, asi nějaká ta s cukrem, co mají prostě ty lidi nějací. No, je to prostě zajímavý, co to je vlastně za kravinku, co jste jim vymysleli. A když si dáš jedna za čas ten prostě plastový Prime, který je jako to 18, jsou to prostě pro gym frajery, tak jedno za čas to podle mě úplně nevadí. Tak, potom zde máme děti šílí po nebezpečném hitu. Kutka značku, jo. Energetické nápoje mohou představovat pro mladistvé následující rizika. Nadměrný příjem kofeinu. Energický nápoj, často obsahující vysoké množství kofeinu, který může u mladistvých způsobit řadu nepříznivých účinků, včetně nespavosti, nervozity, podraženosti, rychlého tepu a dokonce i křečí nebo jiných vážných zdravotních problémů. No tak určitě, ale ani jedno jsem z toho neměl, prostě je to vlastně, toto má odkazovat na plechovky. Vysoký obsah cukru. Mnoho energetických nápojů může obsahovat také velké množství cukru, což může vést k narůstu tělesné hmotnosti a zvýšenému riziku vzniku obezity a diabetes mellitus druhého typu. No dobrý. A to je furt ten energeták, to je prostě od 18, takže si to prostě kupují ti lidi, co jsou takhle toho a plechovky si nikdo nekupuje. A nevím, prostě tady šipky na ty plasty, když tak tím na ty plasty vůbec jakože masově si je to na ty energy drinky. Prostě další kravina, co se vymysleli lidé, aby měli prostě co dělat. Zdravotní problémy. Konzumace energetických nápojů může zvýšit krevní tlak a způsobit hydrataci.
dehydrataci, jo. Když to je hydratační drink, abys neměl žízeň, nebo prostě to do gymu, tak ti to bude dávat dehydrataci. A v extrémních případech může konzumace těchto nápojů vést k srdečnímu problému. Toto mi už ťuká ve 13 let, vypil jsem jich 8 a nic mi není. Rizikové chování. Některé studie naznačují, že mladiství, kteří konzumují energetický nápoj, se častě zapojují na rizikové chování, včetně užívání drog, alkohol, jo, a tab, jo, nemůžu to říct, kolik to bylo. Hele, ne, prosím, nedej ty plechovky, že to je prostě u plechovek, ale to je prostě extrém. Interakce s alkohol. Někteří mladiství mohou energetické nápoje míchat s alkoholem, což může vést nebezpečnému překročení hranic, nebo kofein může maskovat účinky opilosti. Prostě jsou to sračky, za mě. Můj čistý názor. Prostě jen to, že lidi se nudili, tak si odtěsovali s Prime, zjistili v energy drinku, že tam hodně kofeinu a cukru. To je jako normální energy drinku a ty u toho. Je to prostě pro dospělý do gymu, no. To si budem, ale jako mladí je to prostě hit, že jo, je to drahý a je to prostě to. No, takže nevím, jestli se tomu mám vyhnout nebo ne, ale já budu se tomu vyhýbat. A zkuste si pustit toto video lidi ještě jednou znovu a třeba změníte taky názor. Tak já už asi pít už nebudu, jednou za čas třeba, jednou za přestupní rok stupně dám, ale už to asi pít nebudu. Co v tom jsou jakože zakravené. Takže když tak lidi si pustíte to video znovu, trošku poslouchejte a třeba změníte názorek a... Tak jo, díky lidi, že jste se koukali na toto video a brzy se vidíme u podcastů a u dalších takových videí, což se fakt těším, bude to bomba, budu tam mít speciální hosty z zbrojovky, potom to je z FC Drásova. A po nějaký hokejisty, možná Míšovi šílenosti, pokud domluvím a no, asi tak nějak, no. Tak jo, díky, že jste se koukali a salut.